Čím pak budeš, až vyrosteš, princezno? Zpěvačkou. Tak koho pak to tady máme? Ivetu Bartošovou. Nejprve mi řekni své jméno a věk. Petr se péši, 21 roku. Proč se na mě tak díváš? Ale Iveta, máš fakt nádherný hlas, fakt skvělý. Petr povídá, natočím s ní duety. Všechno kolem nás musí být top. Co je to top? Když ti v té Praze sežerou, ona tam přijde o všechno. Jsme svědky zrození nového páru na československém hudebním nebi. Kdo z vás si koupí naši novou desku? Já tě miluji. Je to všechno před sebou, Ivet. Věra, co potřebujete? Víš, kde byl včera, v noci? U těla nebo nic? Pojedu na chvíli domů. Já si to v té svý blbý palici srovnám. Když se vrátím, tak bude všechno jinak. Tím, co se stalo, tak se teďka vlastně stala nesmrtelnou prostě. Ladislav Štajdl, producent. Iveta. Skutočný príbeh Ivety Bartošovej pokračuje od 5. mája iba na Vojo.